Sponzor pořadu GameSale, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zvláště potom zdravím příjemce kanálu Gamers Plus. Tady sám hlásí Mikey a vítejte u již čtvrtého partu na asi takovej let's play, když let's play bych tomu úplně neříkal, protože ještě nemůžete projít celou hru, no prostě na walkthrough, asi walkthrough bych tomu říkal, ze hry The Forest. Momentálně teď tady hledám klády, který jsem si tady pokácel, tady je jedna, tady jsem ještě jich pár viděl. Teda jsem si pokázal na to, aby jsme konečně dneska dokončili aspoň takovýto jádro naší pevnosti. Jak můžete vidět, tak na začátku videa jsem se pokusil tady trapně se snipit, bohužel mi to nevyšlo, protože jsem zapomněl, že ještě nemůžete střílet dolů, ale jenom rovně. Takže to byl fail nakonec a oni jako vypadá to, že to ani nějak jako moc extra nevadilo, takže oni tady teď konc prostě takhle stojí, ani se tady nedělají, já si tady ještě jenom zapálím ty že honem, jak se tomu říká, jo, ty effigy si tady zapálím, aby mi to všechno vyšlo, aby mi sem už moc nechodili, ten oheň už mi taky nehoří, no tak nevadí, tak si zapálíme i ten ohníček, no vidíte, krásně nám to tady všechno hoří. A asi bych si mohl postavit velkou effigy, protože i v noci jsem tady dokončoval to, co jsem chtěl dokončit. A dokončoval jsem, co jsem chtěl dokončit, skvěle, vlastně to naše jádro té pevnosti, no pevnosti, on se tomu ještě nedá říkat úplně pevnost, ale toho baráčku, příbytku, ano, příbytku, tak tomu budeme říkat. A musím říct, že tento díl nahrávám vlastně skoro hned po tom, co jsem, a hele, tady ho máme krasavce, no tak necháme ho na pokoji, protože teď mám v ruce kládu a nemám v ruce světlici, takže by mi mohl ublížit. Každopádně nahrám to hned potom, takže nevím, jaký byly vaše reakce vlastně na druhý, třetí díl. A mám v plánu, že vím, že jsem v tom třetím říkal, že jako teď z 12 dní nebude nic, protože jsem na dovolený, ale já jsem si dal takový osobní challenge, že v následujících 4 dnech, než odletím, takže natočím 4 videa, která budou postupně vycházet všech těch 12 dní, takže evidentně, teda ne evidentně, že pak byste se nemuseli jak stěžovat, nebo nepocítili byste hned takhle ze začátku prázdnin tu naší, já nevím, nepřítomnost doma, nebo jak bych to měl říct, že prostě bude nedostatek nového obsahu na našem kanále, protože pokud to ten můj hec vyjde, tak doufám, že nebude. A přišel jsem na to, že stroj můžete takhle krásně tlačit kam chcete, protože wow, dobře, asi side effect toho je, že vám ty klády odletí někam úplně do háje, ale tak to nevadí. Každopádně, co tyhle ty dva, ty tady budou stát teďkonc jen tak jakože no a co? Tak co, jaký jsi měl den? Dobré jo, pěkný, to oni vypadají zblízka celkem hustě takhle. By si chtěl s nima ještě pak pohrát, ale jako vypadají dobře. A co ty, jaký jsi měl? O, tady jsou prsa, to musím zacenzurovat, protože mladší diváci vůbec. Tak víte co, radši ho takhle, radši rozsekneme. Jo, oni ani nejsou zranění, no tak dobře, tak tady trošičku jim tady přistřihneme ty jejich, já nevím, co oni to mají. No nemůžu říkat přistřihneme křídílka, protože oni nemají křídílka. Tak teď se mi ale rozseknu, což jsem úplně nechtěl. A vidíte, žena a dropla mužskou hlavu, zajímavý. A ten druhej, kam pak se poděl? Asi viděl a utek, zbabělec jeden, no to nevadí. Tak, postavíme si nějakou další, přeplánoval jsem tentokrát, že bych postavil velkou effigy, ale na to potřebuji 9 hlav a to si nejsem jistý, jestli 9 hlav tady najdu, ale to nevadí, postavíme si tady velkou effigy a na to potřebujeme pár tyček, pár kamení, hlavy už mám, teda hlavy, ty ruce už mám, tady si seberu ještě pár nohou a ta hlava je takhle tady. A musíme ještě jít na tyčky a na kamení, takže tyčky ty najdeme zde, kamení najdeme zde. A ano, já bych se chtěl věnovat teď trošičku prozkoumávání té mapy v tomhletom dílu, pokud mi to, nebo jakoby, myslím, že v tomhle, a kdyby mi to pak nějak nevyšlo, tak i snad v tom pátém, který taky asi budu natáčet hned tady potom, to ještě uvidím. Abych to zase neměl moc natočenýho v těch, že to je, no to je jedno.
tady nebudu tady říkat, jak mám těžký život, protože všichni mají těžký život, že život je boj, a ono vůbec. Tak a teď mám tyčku, taky nesnáším, když držím v ruce sekeru a ona se mi najednou změní na tyčku, ale tak to nevadí. Tak postavíme sem ty tyčky a vypadá to, že mám buglí to kamení, takže wow. Dobře, držím v ruce kámen, ale evidentně ho tam nemůžu postavit. A furt do toho něco stavím a nevím co, no tak to je jedno. Si tu nohu jsem tam stavil, nebo já nevím. Ale dám si do ruky tady sekirku. Kdyby se náhodou narazil na nějakého dalšího kanibala, chtěl by se mohli takhle upížlat tou sekirou. A ještě mi chyběl snad jeden kámen. O, hele, tady už jeden přichází. Tak já ho nebudu pížlat sekirou, ale světlicí. No dokonce víc jich tady přichází, no tak pojď. Tak, ty hoříš, vy ještě nehoříte, můžu se ptát, proč ještě nehoříte. Jo, to jsou zase ty, co se vůbec nestarají o to, že hořej. Jo, pěkný. Zero fucks given. Takže, vypadá to, že nálada v lese se mění přesně podle toho, jak se zrovna kanibalové vyspí, takže pokud oni nechtějí... Vypadá to, že už to máme všechno. Takže pokud oni prostě nechtějí umřít, tak prostě neumřou. Tak, já teď konc vás tady zkusím nějak upižlat. Tak. Co pak? Bojíte se mě? No to to je dementní boj. Tak, tebe jsem rozseknul a co ještě? Ještě tebe potřebuji rozseknout, no tak ty nepůjdeš, on se nenechá, prostě nenechá se, neutíkej. On utíká. Ta světlice ho skoro ho dohonila, no tak to nevadí. Máme tady furu jiných. Ale vezmu si tady jejich nohy. Tak a teď už budu potřebovat jenom, kolik? 7 hlav. No, jenom. Ne, 7 hlav je celkem dost, ale... Oni tady ještě běhají. Kdyby náhodou na mě chtěli zaútočit, tak nemají šanci. Protože už jsem je všechny spálil. Takže... Oni by na mě zaútočit nemohli, protože vlastně už jsou spálený. Ale pro jistotu pořád mám tu sekirku v ruce, protože ničím jiným mě nerozložím. A má hlavu v ruce? Ne, nemá. Má jenom nějakou divnou sekiru, co se hlavě podobá. A vypadá to, že mi došla energie, tak to je jasný, s ním si tady tyčinku. Co pak ty? Něch máš rád, jo? Máš rád až tak moc, že mi lzeš do záběru, to bys ale neměl dělat, kamaráde, protože pak to skončí tím, že wow, já si myslel, že už seš, jo, tak vy máte tady rádi také vstávání, no tak nevadí, posloužíme. Tak, jsi už mrtvej? Už je mrtvej, tak skvěle, máme další hlavičku. Doufám teda, že když mám takovýhle bugy v tom stavění teďkonc, tak, že mi to tu velkou effigy uzná, protože kdyby mi to neuznal, tak bych, to bych byl velmi nerad. Tak, to bylo to slovo, já jsem chtěl říct, no to je jedno. To jsem chtěl říct, ale řekl jsem to prostě blbě. Tak už mám 5 hlav a právě že budeme ready to go do mapy. Tamhle běží nějaký další, tyjo, ono jich je tady celkem dost těch kanibalů. Tak, risky business. Ještě pořád ne. Jo, vlastně to je ten seklej, to jsem zapomněl, že je to ten seklej. Vypadá to, že se... Ne, to se mi asi jenom zdá, že se rozkládá. To se mi fakt asi jenom zdá. A já jsem si tady v offscreenu vykylil tolik kanibalů. Oni teď někde jsou úplně pryč, tak co, ty půjdeš na mě, nebo tady budeš jen tak stát? No, evidentně tady bude jen tak stát, myslím, že to je ten z té skupinky, co uhořili, teda rádoby uhořili, co prostě, no, tak hořím, no a co, vypadá to, že se starám, vypadá to, že jako, does it look like I give a fuck? Nope. Tak, 4 už jenom, že bychom si, jo, hele, nějaký ručičky, můžeme mlátit tou rukou, no jako můžeme mlátit tu ruku, ale fuj ty nechty, vidíte to? Tak evidentně tady uprostřed pralesa neznají nůžky, ale stejně. Takový nechty bych mít nechtěl. Takže pak se na to zaseká špína, myslím si, že i těm kanibalům to pak musí celkem slušně vadit. No nic, tak frajere, vy jste ale neuhořili. Evidentně neuhoříte, co to je zase za bug tohleto? S každou novou hrou je tady zase novej bug. Teďkonc oni zase minulou hru. To jsme si pořád prohlíželi naše krásné ručičky, doufám, že jste mu je pochválili v komentářích, jak jsem vás žádal. Můžeš přestat hořet, díky.
Tak a ty už si padnul, skvěle, takže zase tvoje hlava. A pak tam myslím stojí ještě jeden, teda pokud nějak jako zbaběle neutekl, tak tam stojí ještě jeden. A jeho hlavu bych jsme si taky mohli vzít, protože to je velice výhodné. Vzít si něčí hlavu a postavit si z toho všem tři hlavy, to máme skoro jako na malou effigy. A taky půjdeme trošičku dál, ale zase když mě zabijou, tak to pak kompletně umřu a všechna ta práce na té velký já teď přemýšlím, jak bych tomu řekl v češtině, protože no, effigy znamená jakoby ta voodoo panenka, to zdrobní, prostě já nevím, jak bych přeložil effigy, prostě najděte si to, budeme tomu říkat, jak bychom tomu říkali, nějaký vhodný jméno, jak říkat tady tomu, budeme tomu říkat Stojan Hanby, ano, tak, malý a velký Stojan Hanby tady pro ty kanibaly, protože to bude asi ta pro ně ta největší hanba a pro všechny z jejich kmene, když uvidí svoji hlavu napíchlou na kůlu někde uprostřed pláže, mojí pláže, upozorňuji, protože oni jsou pořád tak strašně tvrdohlaví, že si myslí, že ta pláž je jejich a není. Já nevím, kolik těch to tady musím postavit, aby jim konečně došlo. Já jsem jako okamžitě zapomněl, jak jsem tomu zase říkal, ano, kůl hanby vlastně. Kolik tady musím těch kůlů hanby postavit, aby jim konečně došlo, že ta pláž je moje a ne jejich. Ale nevím. A půjdu dál. Mám dost těch tyčinek, mám jich 7. Tak to postačí velice bohatě. A když ne, tak mám ještě svůj kazeťák z hity z 80. let. A v systémových zvucích jsem si nějak trošičku snížil hlasitost té hry, takže když už hraje to rádio, tak by to nemuselo být tak strašně moc nahlas slyšet, jako to bylo dřív. Počka, mám tam, jo dobrý, mám tam tu ikonku do mečku, protože pak bych se samozřejmě lehce ztratil a to já nechci. Ale vezmeme si flaregany, když vypadá to, že v tomhletom saveu nám flaregan bude naprosto zbytečná, ale tak ono, když je zase zapálíme, tak to bude ten počáteční impuls k tomu, že oni nedávají žádný faky na to. A jak on tady hledáme ryby, vypadá to, že prostě jsem si vytvořil svět, který v sobě nemá ryby. Počká, teď jdu zpátky, já jsem nechtěl jít zpátky, já jsem chtěl jít pryč. Pryč a nějakým takovým, nějakou takovou okružní cestou to tady najít. No, co pak to tady máme pěkného, že bychom našli vrak svého letadla. Ne, tak tady se lesklo něco oranžového, tak evidentně to asi nic nebylo. Nebo byl to nějaký bug v textuře, nebo co já vím. Chtěl bys najít nějakou vesnici? Chtěl bych. Jsem řekl, chtěl bys, ale pak jsem si zapětně na to odpověděl. What? Ne, to jsou ty, to je to natáčení po ránu, na to musíte holto, bohužel, omluvit. Protože právě jsem asi před hodinou jsem vstal a řekl jsem si, no tak ono, když teďkonc mám vlastně těch pár dní volna, tak budu takhle natáčet asi jenom ten The Forest, protože na Space Engineers na to nějak nemám náladu. O, podívejme se, co pak jsme to našli. Vesnička má středisková. Ale to vypadá, že to je nějaká chudá vesnice, tady jsou jenom dva ty domečky. A počkat, ale teď jsme přišli do nějaký tý... Já si myslím, že v této lokaci by mohl být čumák toho letadla našeho. Já si myslím, že tady někde určitě bude. A teď ještě na to přijít kde. A taky... Přijít na to, jestli oni neschovávají něco v té vesnici, když asi... Oni mají taky celkem hustý ty jejich kuly hanby, že jo, pro nás, protože tady vidíte hlava s tím foťákem, jako vypadá to pěkně. To se mi, tato se mi líbí asi nejvíc s tím foťákem, protože pak vám to zase připomíná, že jo, že oni doopravdy přepadli tohle. O, hele, tady máme někoho. Můžu to, já nemůžu projít zase. Někdo nám tady leží, někdo nám tady odpočívá, tam mi běžel králík, ale tak na králíka zatím kašlu. Tak, tady si někdo dával siestu, doufám, že půjde rozseknout, ale on nejde rozseknout, takže lidé, co si dávají siestu, nejdou rozseknout zápis do deníčku, ale ten králík určitě půjde rozseknout, nebo zajíc, nebo já nevím, co to je, doopravdy v pěstování divoké zvěře se nevyznám. A mi pořád nějak jakože úspěšně utíká, já na něj kašlu, tady nebudu honit zajíce nějakýho dementního. A tak jo, tak jdeme dál.
z Huru do Tajů. Co to je tohleto? Nějaký špalek. Z Huru do Tajů této mapy. To je kamínek. A tam je dole u toho jezera. Vypadá to tady hezky. Já budu sbírat cestou lístky, aby pak, když se vrátím tam k sobě, abych měl dost na to si tam zapálit ty ohně a všechny ty efiči a tohleto. Nesu svou nějakou hlavu, já svou žádnou hlavu nenesu. To nevadí. Tak a jdeme dále. Co pak tu máme pěkného? Já si fakt myslím, že někde tady má být čumák toho letadla. Protože co jsem viděl, tak vždycky, když on někdo ten čumák našel, tak byl v nějaký takovýhle podobný lokaci. Byl prostě u nějakého jezírka, takhle rádoby v horách. Teď mě napadá, že tady by bylo celkem hustý místo na to si tady postavit vilu. Nebo nějakou jako, víte co, prostě tak s výhledem tady takhle prostě úplně na celý to údolí, tam je na hory. To se těším, až ty hory budou přidané jako normální lokace, do které se bude dát chodit. To bude úplně skvělý. Jo, hele, bláto, tak si na sebe dáme bláto, už jsme jako zakamuflovaný a skoro nikdo nás nevidí. Tak a... Hele, tady je nějaký jezírko, seslidujeme to dolů. Jsou tady nějaký ryby. Ale vidím, že tyčka. Ani tady prostě, já nevím, tady v tom mým lese, v mých jezírkách, tady prostě ryby nežijou. Je to nějaký divný, upřímně teda nevím, co ty kanobelové jí, protože jestli se spokojí, co to je, jo, to je pták, já jsem si nejdřív říkal, tyjo, to je ryba. Blbost, co by ryba dělala na suchu, teď mě taky napadlo. A já jsem zvědavý, co ty kanibalové tady jí, že jo, protože je to značně nevýhodné, když žijete uprostřed lesa, narazíte jednou za uherský rok na králíka, jednou za půl století na toho lizarda, což mi připomíná, že vlastně na ještěrku jsem ještě nenarazil, takže nebudu mít ani armor, to je špatné. Tak sníme si tady další ty... Cože? Jak to, že jsem, jistě, tam bylo psáno, že jich mám 7? Tři? No jo, alfa, no. No tak to nevadí. No a taky jsem zjistil, že... Jo, teď mě tak napadá, že tady bych si sídlo asi nepostavil, protože pak bych to měl zase strašně daleko, protože vždycky, když si to naloaduju, tak se mi resetne inventář. A když se mi resetne inventář, to znamená, že bych neměl flare gun. Když nebudu mám flare gun, to znamená, že už nejsem OP. A to já chci být OP. Aspoň pro teď. Dokud oni neopraví ten bug, že máte nekonečno nábojů, tak chci být OP a mít tady navrch. Ale chtěl jsem o něčem teď zase mluvit, ale už nevím, o čem to zase bylo. Tak jenom řeknu, že se mi nelíbí, že tady rostou kytky pod vodou. Tyhle ty suchozemské kytky tady rostou také normálně pod vodou. Věřili byste tomu? Já teda asi ne. Ale jelikož to vidím na vlastní oči, tak tomu asi i věřím. Tak. Já jsem říkal něco o těch králích, no tak to je jedno. Měli by počkat, ono se nám začíná stmívat. Fak jo, ne. Já jsem chtěl, aby tady bylo světlo, aby jsme měli světlo na prozkoumávání tady jako lesa. A ne tmu. Já nechci mít tmu. Já už mě možná napadá, už jsem si možná vzpomněl, o čem jsem chtěl mluvit, že jsem někde četl, že ty kanibalové mají tady v lese nějaký svůj, že nemají jeden, ale že má, nebo jakoby takhle. Kanibalové, tady, nebo roste tady jeden typ stromu, který kanibalové mají velice v oblibě, je to jejich jakoby obětní strom, takovej uschlej a u té pláže myslím jeden je, tak já vám ho tam pak když tak ukážu, wow, to byl blesk jo, tohle je hustý, tak jste tady viděli, no jak vypadá blesk, tak je z první ruky, tady máte jak vypadá blesk v této hře. No každopádně to jsem trošku odběh. Mají tady prostě jeden strom, který uctívají a na té pláži pak vám ho tam ukážu, protože jsem ho tam viděl. A v té oblasti toho stromu, oni se jakoby nejčastěji spavnujou. Takže kdyby jsme to nějak jako, nevím, zabarikádovali, tak bychom si tam pak lehce mohli, tak oni by se spavnuli jakoby v té ohradě. Já nevím, jaký oni mají ten spavnovací range, to jako to bych si musel ještě někde zjistit. Ale pak by se tam spavnovali a my bychom tam jenom nalítli, vystřelili to světlicí, počkali až umřou, ano, má je zase rozsekali a taky bychom si prostě mohli krásně farmit ty kanibaly, což by se mi líbilo.
A pak tam dál, tady vypadá, že je jenom les. A pak dál tady někde zase se asi uprostřed tady toho jakoby ostrova se nachází, jsem hungry, no a to jsem skoro pořád, ne? Se nachází jakoby taková centrální vesnice, která je prostě postavená okolo toho stromu, který oni jakoby okolo toho jejich obětního stromu. O hele, tady je nějaká další vesnice zase. Tak vezmeme asi do ruky flareganku. No, teď se zase strašně rychle setmí. Takže nic neuvidíme, ale to nevadí. Vezmeme si do ruky flareganku a bude mi to tady vystřílet. No a tam jakoby oni mají tu hlavní svoji centrální vesnici a tam bych si taky možná chtěl v budoucnu něco postavit. Uvidíme, uvidíme. To je takový hodně teďkonc na hraně. A hele, už mě evidentně viděli. Tak vysko. O, triple kill. To je dobré, to jsem ještě nepovedlo. Tady nám běžel nějaký další frajírek. Ta, a tyhle ty, ty už dobrý, ty už umíraj. Ty už nejsou takový ty jakože, hořím, no a co? Tyhle ty už jsou fakt takový, že umřou, což je dobré. Tak tady mám nějakou, o, tady mám zase nějakou další novou effigy, tyjo, tu jsem ještě, tam dojem, že jsem ještě neviděl. No každopádně, moment, vezmeme si do ruky baterku, ať taky něco vidíte. To zmůžeme na Slendermana tohleto, to je hustý. Já se těším, až ta hra bude třeba, až to nebudou ty počáteční alfy, kde se vlastně budou přidávat jenom ty, jakoby, ty herní principy, jak to bude fungovat a všechno. Ale až to budou prostě nějaký bety a takovýhle věci, kde prostě budou implementovaný různý jako nový stavby, jo, a takový ty větší schopnosti, teď jsem se tady toho lek, takový ty větší schopnosti přežití a tady toho všeho. A bude to vážně, vážně, až ten příběh jakoby bude takový trošičku rozvinutější, protože vlastně teďkonc je k příběhu, je to vlastně jenom to, že, nahoře, že letíte v letadle a to letadlo spadne a unesou vám syna. Toť k příběhu. Už teď mě napadlo, že já jsem si vlastně mohl vzít, mohl jsem si vzít jejich hlavu, co? Co pak to, jo, mohl jsem rozseknout tady to, tak ne, nechtěl jsem tvojí hlavu, chtěl jsem tvojí, opačně, nechtěl jsem tvojí nohu, chtěl jsem tvojí hlavu. To je jedno. Tak já si myslím, že to zase po pobřeží, ať toho máme prozkoumanýho co nejvíc, ať vidíme, jak to tady všechno vypadá. O, tady je pár kufrů, ale to nebudu rozsekávat. Teď mě tak napadá, že my jsme asi nějaký známý tenista, protože když otvíráme ty kufry, tak všechno, co tam nacházím, tak kromě látky, jo, a tak, tak se tam prostě vyskytují i tenisové míčky. A navíc viděl jsem, že když jste v té jakoby té hlavní vesnici, tak tam máte prostě ty tenisty jakoby spoutaný. To máte prostě, víte co ty jejich, máte tam dva tenisty, který jsou spoutaný tou tenisovou raketou, která má jakoby vyřezanou tu síť a do toho mají provlečený ruce a hlavy a navzájem jsou tam takhle krásně. Takže jako evidentně v tom letadle prostě byli nějaký tenisti, a my jsme s těma tenistama letěli buď asi jako jejich trenér, nebo jako, já nevím, další člen týmu, nebo prostě jenom jako náhodný random cestující. A protože schválně, teďkon tady zkusím tady rozseknout tenhle ten kufr. Uvidíme, jestli tam je tenisový míček. No tak tady zrovna tenisový míček nebyl, ale vsadím se, že minimálně v jednom tomhletom kufru, který tady rozseknu, tak prostě bude nějaký, o, bus jsme našli, to je dobré. Tak tady prostě bude nějaký tenisák. A já vím, že při tom jim štěstí tady zrovna jako na potvoru žádný tenisák nebude. Že ne. A samozřejmě, tady jsou zase jenom sušenky. Když potřebuju nějakou věc, jako jsou třeba sušenky, alkohol nebo něco, tak všechno, co nacházím v těch baťozích, jsou tenisáky a kusy látky a tady to vše. A když vám chci ukázat, že tady v kufru se vyskytují tenisáky, tak ne. Tak jediné, co tady najdu, jsou sušenky, alkohol a tenisák, vidíte? Tak máme tady tenisák a schválně si tady bude ještě nějaký, že nevěřím, že by to bylo takový štěstí, že by jsme prostě letěli s lidma, který by si vzali prostě každý druhej, by si prostě vzal tenisák sebou, jo. Že evidentně prostě jsme byli nějakým, no bude to ještě zajímavý, jak se ten příběh bude vyvíjet. A teď se nevím, jak dlouho natáčím, a evidentně je to asi už dlouho, když i ta noc začíná trošičku blednout. Takže vlastně i vidíme, o, mně chybí energie, tak to si hned tady takhle s ním svoji sušenku.
A hele, my už jsme to celý obešli, ten ostrov. By bylo hustý si na nějakém tom ostrůvku si postavit tu pevnost. Akorát já nevím, jak to tady je, když plavete s těma kládama. To asi není nějak jako, to asi nějak moc nejde. Tady plavat s těma kládama, co? Tak to nevadí. Bych si postavil nějaký úplně ultra super cool most. No a hele, my už jsme vlastně tady úplně zpátky, protože tady je ta kotva. Bo, aspoň to tak z dálky, jo, je to kotva. Mě napadlo, že bude to by taky vypadalo jako z půlky zabořená loď, ale jsem si říkal, že ne, že to je blbost. To je východ z jeskyně tady? Moment, já se... Teďko ano, jsem zmáčknul Lko a on vyndal zapalovač a evidentně je to tak strašně náročný na výpočetní techniku vyndat zapalovač, že... No fakt, že jo? Tady je východ z jeskyně? Moment, ale já chci do ruky baterku. Ne, říkám, baterku chci do ruky. No to už nemůžu dostat do ruky baterku ani. Tak to je jedno, ale dobře. Je dobré vědět, že tady mají blízko u nás východ z jeskyně. Tak, tady je další nějaký kanibal, akorát já už jednu hlavu mám, myslím. Jo, já už hlavu mám, takže druhou bych vzít nemohl. Ale je pěkný, že tady máme tenhle ten stan, takže vlastně to je ten stan, který jsem viděl tamhle ode mě, což znamená, že už jsem vlastně úplně doma. A já tam teda ještě tady ukážu ten strom, teda pokud tady bude, já mám dojem, že jsem ho tady viděl. Je možný, že jsem se spletl taky samozřejmě, ale jo, to je on. Tenhle ten strom, oni ty kanibalové strašně moc uctívají. A když on se jako vyskytuje i v tom lese, a když v lese prostě narazíte na ten strom, on se nedá pokácet a myslím si, že oni asi ani do té hry nebudou implementovat to, že by se dal vůbec pokácet. No, jako mohli by, abyste ty kanibaly mohli jako by pořádně naštvat. Že když jim pokácíte jejich úplně slab... O, tady spadnou ty kufr přede mě. No, hele, máme tady dalšího, tak výborně, tak toho si pak dismisnu. Kdybyste prostě kanibalům pokáceli jejich úplně nejsvatější strom, tak to by asi na vás nebyly jako moc úplně, to by neměli moc úplně radost. Ale tak co, uvidíme. Tak, jde tenhle ten rozseknout, nebo nejde? Jde rozseknout, fajn, takže postavili jsme large effigy, takže tenhle ten díl byl celkem produktivní. Dostavil jsem tady svoji pevnost, postavil jsem, a tak jsem nepostavil, protože se mi to, mi chybí tady ruka. Ona mi tady chybí ruka a ona mi to ani neupozorňuje. Tady mám jenom lek. Tak to není žádný problém, tak já půjdu najít ještě nějakou ruku a teď tady budou samozřejmě všude jenom nohy. Tady ten by mohl mít nějakou ruku. A tady máme ručku krásnou. A teď si vezmeme ruku do ruky a dokončíme tuhle tu effigy. Tak mám. Co to je tohleto? Vždyť já jsem to postavil. Teda postavil. Vždyť já jsem vzal tu ruku do inventáře, když jste to viděli. Copak někdo mě tady. Jsem měl dojem, že mě tady někdo. Tak to je jedno, tak. Tu ruku. Potřebuju tady, to jsou zase dvě nohy prostě. Tady, ruka. Teď jste mým svědkem, teď tu ruku dokonce i držím v ruce. Tak a jestli to tam teď konc nepůjde postavit, tak budu naštvaný. No nejde to. Prostě nejde to. Chybí mi tady ruka, ale nejde to. Fajn, takže velkou effigy je úplně zbytečný stavět, protože prostě mi teď konc velký kul hanby jsem prostě nepostavil. Zbytečně jsem se tady s tím dřel a mordoval, ale tak to je jedno. Tak si to tady savenu. A wow, my jsme se probudili ve dne, jo? Tak to je poprvé, co se mi to stalo. Takže fajn, takže já doufám, že se vám tento díl líbil. Byl takový trošičku prozkoumávací. Další díl možná zase bude taky prozkoumávací nebo stavěcí, já teď konc ještě nevím. Doufám, že se vám líbil, pokud se vám líbil, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, pokud se vám nelíbil, tak dejte dislike a napište, co se vám na něm nelíbilo a případně, co bych měl zlepšit, no a uvidíme se u nějakého dalšího videa, pravděpodobně zase na díl, podívejte se na tu, to je stealth ruka, pravděpodobně zase u hry The Forest, protože na Space Engineering moc teď konce nemám náladu, takže fajn, takže uvidíme se příště.